Vstup Lenovo na český trh máme ještě v živé paměti. Jako první se k nám dostala čtyřice základních modelů, které tvořily základní stavební kámen značky. Časem se přidali další modely, a to včetně Lenova S580, na které se nespodíváme. Za 4,5 tisíce korun dostanete například pětipalcový HD display nebo solidně provedenou konstrukci. Několik van na kráse však telefon přeci jen má. Vezměme to pěkně od podlahy a podívejme se na to první, co uvidíte. Tím bude jednoznačně pětipalcový IPS HD display, který je již od výroby krytý ochranou fólií. Ta je překvapivě kvalitní a používání telefonu nějak neznepříjemňuje. Prs příjemně klouže a možná si na poprvé ani nevšimnete, že na displeji nějaká folie je. Zobrazovacím vlastnostem displeje nemám co vytknout. Barvy, jas i pozorovací úhly jsou velmi dobré a displej tak spadá do jednoznačných plusů telefonu. Co ale pochválit nemohu, jsou tlačítka pod displejem. Tady jsou stejně jako u mnoha konkurentů nepodsvětlená a navíc levé tlačítko neslouží k zobrazení posledních aplikací, ale jako kontextové menu. Vybrační odezva vám alespoň dá vědět, kdy tlačítko zmáčknete. Kompletní senzorová výbava, včetně senzoru okolního světla a senzoru přiblížení, jsou zajisté plusem. Přední fotoaparát podává solidní výsledky a 5 megapixelový snímač si částečně poradí i s horšími světelnými podmínkami a s trochou snahy vyfotíte i obstojné selfie. Jestli se Lenovo dalo na něčem záležet, tak je to tovární zpracování. Jako hlavní materiál zde sice figuruje velmi tenký a lehký plast, což se podepsalo i na finální hmotnosti 129 g, ale to neubírá telefonu na pevnosti a preciznosti. Zadní odnímatelný kryt sice nezbuzuje moc důvěry k dlouhé životnosti, ale svůj účel plní dobře a nikde neschřípé. Baterie je vyměnitelná a je potřeba ji vyjmout, chcete-li vložit jednu ze dvou simkarek klasického formátu nebo microSD kartu. Zde musím upozornit, že druhý slot na SIM kartu podporuje pouze 2G sítě. První slot pak podporuje i sítě třetí generace. Samotný akumulátor disponuje kapacitou 2150 mAh. Stejně jako papírové parametry jsou nepřesvědčivé i výsledky z používání. S580 je klasický jednodenní telefon a to i za předpokladu, že neděláte žádné náročné úkony. Pochvalu si zaslouží boční tlačítka, která mají vysoký zdvih a jsou usazena v dobré výšce. Jestli mě je něco na rozestavení prvků na bocích telefonů ale nepotěšilo, tak je to nabíjecí micro USB konektor na horní straně. Spodní hrana by byla jednoduše praktičtější. Snímač na zádech s rozlišením 8 megapixelů se snaží seč může a docela se mu to daří. Fotografie jsou celkem povedené a ani přisvětlovací dioda zde není jen tak pro srandu. Horší je na tom ale rychlost a přesnost zaostřování za špatných světelných podmínek. Co se dá dělat, někde se ta nižší cena musela projevit. Zatím tedy ve směs všechno dobré a telefon zanechává pozitivní pocity. Nedejme ale na první dojem a podívejme se na to, co se skrývá pod kapotou. Očekávat nějaký super výkonný telefon za tuto cenu sice nemůžeme, ale Lenovo S580 bohužel zůstává i za svými levnějšími kolegy. Hlavní výpočetní jednotka v chipsetu Snapdragon 200, tedy čtyřjádrový procesor na frekvenci 1,2 GHz, z telefonu dělá tak trochu lenocha. Ani 1 GB operační paměti tomuto faktu nijak nenapomáhá a multitasking zde najdeme ve značně omezené míře. Chladným nás nechává i interní paměť 8 GB, která spádá do šedého průměru. Z hlediska výkonu si takhle novo pěkně zavařuje a zbytečně telefon sráží. To se projevuje i na běžném používání a ne pouze v benchmarkcích. Jen tak pro představu, v Antutu si telefon připsal 15664 bodů, tedy značně podprůměrný výsledek. Všechno je tak trochu zlouhavější a občas si budete přát, aby měl telefon nějaký výkonnější chipset. Dokonce i otevírání složek na domovské obrazovce je občas trhané a k bezvadné plynulosti má telefon docela daleko. Je to škoda, protože Lenovo nadstavba není vůbec špatná a zasloužila by si trochu lepší prezentaci. Máme zde typický iOS styl zprávy aplikací, takže všechno se vám shromažďuje na domácí obrazovce a může to zprvu působit chaoticky. Tomu napomáhá až zbytečně velké množství různého bloatwareu v podobě předinstalovaných aplikací a her, které uživatele začátečníka akorát tak budou plést. Pochvalu si ale zaslouží přítomnost aplikací Facebook, Skype a Twitter, takže máte vaše sociální sítě pod malíčkem i hned po rozbalení telefonu. Nastavení telefonu se kromě jiného designu nedočkalo žádného předělání a máme zde stejné možnosti jako v čistém Androidu. Nepočítejte tedy ani s různými pokročilými ekvalizéry zvuku, které by měnily celkový zvukový projev, pokročilým nastavením displeje nebo dalšími vychytávkami. Co ale potěší je přítomnost režimu šetření energie, který vypne Bluetooth, Wi-Fi, automatické vypínání displeje nastaví na 15 vteřin a jas displeje sníží na minimum. Tento režim se spustí automaticky při poklesu baterie na 15% kapacity. Balení telefonu sice nějak zajímavě nevypadá, ale kromě standardní výbavy v podobě nabíječky, USB kabelů, brožurek a sluchátek nalezeme i čirý plastový kryt se stojankem a také náhradní folie na displej. To bohužel nezachraňuje jednoznačné zklamání z praktického používání telefonu. Tím naráží na podprůměrný výkon a až příliš chaotickou aplikační výbavu, která zbytečně máte. To je velká škoda, jelikož na první pohled i dotek je S580 povedeným telefonem, který má solidní displej, precizní zpracování a obstojné fotoaparáty. Snad se Lenovo pro příště poučí a odhodlá se nám za cenu 4500 korun nabídnout lepší výbavu a možná zredukovat počet aplikací, které jsou v telefonu předinstalované. O slovo se v konkurenčním boji hlásí velmi povedný ANR3C. Se stejně velkým displejem, se stejným rozlišením si telefony na první pohled šlapou na paty, ale Lenovo se nechá jednoduše předběhnout v otázce praktického využití telefonu, které je u Andru jednoduše vyšší. Pokud by vám nevadilo si chvíli počkat, tak se jako dobrá konkurence jeví i Xiaomi Redmi 2 s 2 GB operační paměti. Zde se mějte na pozoru, varianta s 1 GB RAM má výkonnostní nedostatky a doporučuji si tak opravdu počkat až na vylepšenou variantu. Sázkou na jistotu je i Nokia Lumia 730. Za tu si sice 1000 korun připlatíte, ale za všeobecně vyváženější výbavu a pocit z telefonu se případek vyplatí. Výdrž se u Lumia 730 pohybuje až na úrovni dvou dnů, na což můžete u Lenova rovnou zapomenout. Je to škoda. Přál bych si, aby telefony v této cenové kategorii zápasily o zákazníky všemi možnými zbraněmi, jelikož jde opravděpodobně o nejoblíbenější cenovou kategorii. Lenovo si ale tak nějak hraje svoji písničku a co dělá konkurence ho v tomto případě příliš nezajímá. Na jsou zajímavější alternativy, které nasazují laťku výš, než kam hodla Lenovo s modelem S580 dosáhnout.